Tak, vítám všechny, kteří jste si naladili Heroes 3 Duel až teď. A máme tady další hru s Lexiavem, Necropolis Tower. Sám nevím, co je lepší, asi by měl být lepší ten Necropolis, ale Tower může být velmi nebezpečný, pokud se podaří zahrát Titání. O, pás na 1500, zajímavé. A na 1300 zase co? No, uvidíme. Já jsem měl dneska jednu velmi dobrou hru za Necro. Takže třeba se mi podaří zahrát další takovou. Je pravda, že zrovna zahrání Titánu je jako velmi dobrý plán. Ale uvidíme. Uvidíme, co z toho bude. Tak, máme tady rajty u zlatého dolu. Tady je studánka, což je jako docela nepříjemné, protože pokud pojedu Basing Air, právě jsem dostal důvod, proč tuhle mapu nerestartnout, když pojedu sem, druhý, třetí, čtvrtý, dobrý, plus prostě. Dal restart. Tak, zase vrajty. Tak, to znamená site je Conflux. Mít jsem nepoznal. Ale proti Nile bych měl být já ten dominantní, ten, který... Lizardi, fuj. Ten, který rozhodne, ten, který bude hrát. On to nechá 12 dvory, to je strašně málo, druhý den. To je druhý den tady, třetí den tady, čtvrtý den. Dobrý. Teda ty Walking Dead jsem si asi mohl odpustit, ale... Co máme tady? Logistika, paráda. Offense, hele. Já to ale nemůžu vzít. Nemůžu to vzít, no. Protože já chci jet pak Wisdom. To bych měl moc skillů rozjetých, když už mám logistiku, protože ještě musím vzít, když se mi nabídne a scouting. Dobrý, ale tak vyšel jsem bunkr čtvrtý den, no tak jdeme tomu. Koupíme kostry. A manu ale nemám. A tím, že byli v rajti u zlatého dolu, tak nemám ani... A nemám ani na to, abych zabil hnedka exterák na Black Knighty nebo na draky. To by tam muselo být u zlatého dolu kostry nebo upgradenuté kostry nebo eventuálně ještě Walking Dead, no. Tak, můžeš jít na ně, můžeš. No, ztrácím ty brighty, ale nedá se nic dělat. Tak, no nemůže tam jít, no jako drak ze začátku by bylo sice fajn. Ale nejde to. Upgradenuté. Škoda.
Se ta cesta zase vede tak debilně, zase upgradenutí jsou tam. Kostry, to je dobré. To je zase cesta úplně mimo, jako jo. Tady je studánka naštěstí, ale tohle. Samozřejmě tam nedostanu. Já se tam nemůžu dostat. Kde je ten hrad? Ten je... potřeboval. Aspoň, že tak. 500. No, Gogi zabít nemůžu. Já se bída. No, on zabil jedno, já jsem myslel, že nezabije. Dobrá, jsem tady 6. den, ale prostě... slabota. Dobrá, můžu ale můžu postavit, udělat triple build na vampíry, můžu. A tady je... ambulka, což je taky velmi dobré. A tady je nějaká Pandora na rozjezd a tady eventuálně další, což by byla dobrá cesta. Ale nenaskautoval jsem a tady je extrakt na vampíry, takže já bych mohl zase udělat to, co jsem udělal předtím. Triple build vampíry plus extrakt a tady je taky Pandora na rozjezd nějaká. To bych ale musel udělat. Fly sem. Přejet flyem až tam a pak dimensku a tady přespat. No, ale to nevím, jestli vyjde, to je strašně daleko, anebo je to rovnou sem, že to je zase spoustu těch, to jsem řešil minule, to bylo přesně, tam jich bylo 80 těch vlků, ale já jsem předtím měl mnohem lepší armádu. Tady na to je proti 60, 70 koster proti 80 vlkům, to není dobrý matchup. Když udělám dimensku sem, tak tury neprojedu, to je strašně daleko. Flyem, jet sem. Ale já mám expert logistiku, takže to vyjde. To vyjde. Tohle by fakt mělo vyjít. No naštěstí jsou tu ty slabé pandory. Takže já můžu jet full vampíry. Potřebuju 6000, což mít budu. Patnáct dřeva, 15 kamení, což mít budu, všechno mít budu. Triple build na vampíry plus estates, to je přesně ten cíl. A tím pak můžu mít na break 32 plus 3, eventuálně až 35 vampírů. Ale i kdybych... no, ale tady mi zbyde kolik many, tam budu mít 15 many, když to budu přespávat, což je jako nevýhodné, přesně. No, to se nedá prostě nic jiného dělat. Tak, já musím koupit kostry. A, prostě nejde udělat jinak. 600, to není dobrý. 500. Nedá se nic dělat. Bohužel, bohužel. Ale proč? A nic, no. To je bída. Takže to nevíde, to nevíde. O políčko to nevíde. Takže to můžu vzdát. Celý plán je v hajzlu, protože to nevíde. Mám 82 pohybu a potřeboval jsem 100.
Prostě masakr. Prostě to je masakr, ale já jsem to nemohl zahrát jinak. Já jsem mohl vynechat maximálně tu kupku zlata, ale prostě to prostě není řešení. Raz, tři. Jako kdybych viděl, že to nevíde, tak tam nejdu, protože teďka mám zkažený celý další den, protože nemám manu, že jo. Nevím, no. A co udělat? Měnit plán a jet teďka místo toho třeba hned draky, že proti titánům. To by se dalo vyhrát jenom, kdybych dal Age, jinak prostě proti Nile v late gameu, která je Armorer. Titáni jsou ještě jediná prostě střelecká jednotka, kde kostry nebudou dobře fungovat, takže dobrá, no, teďka můžu dát maximálně, ale tak jo, zase výhoda je, že já můžu dát Cold Raiden sem a můžu jet tady, což se tak trošku zachrání. Já to takhle. Což trošku zachráním ten pohyb. A pak bych potřeboval koupit magie. 26 to je pozitivní, to je málo. Což znamená, že oni nešli do vampíru, ale to se divím, protože z quick combatu to většinou chodí rovnou do vampíru. A třeba teďka šli rovnou do vampíru, tak jak je to možný, že dva vampíry v prdeli. Zahrál hůř než ty, jo, ten quick combat, protože on prostě nabídl ty kostry, tam šlo o to, že on je nabídl, že on to nevypočítával. A tím pádem ten Lizard do nich šel, takže minus dva vampíři, no to je v prdeli už teďka, no. To se nemělo stát. Teďka jich mám teda míň, no. 8, 16, tady jich je kolik. A teďka se nemůžu podívat, stále pamatuju. To by znamenalo, že bych měl najít ještě jeden extra, který je ale tady, což je dobře umístěno. A pozor, Amit je castle, takže to je zase dobré pro mě, protože pokud tam budu dřív já než on, tak midplay je silnější než i možná ti jeho titáni. Takže tady pak prostě je Dimenska, další exterák a tady to, no dobře, dobře, jedně takhle. Že problém je, že mi nepadla magie, ani jedna, padlo oheň, ani nevím. Já ji musím kupovat, což sice teďka je ideální čas, když mám dvě na expertu staty, ale nemám Dimensku vlastně, idiot, teď já nemám Dimensku. Aha. Já tam vlastně nemůžu dojet, já jsem měl jít rovnou tady. No nic, napíšu asi GG pak, no, já nevím. 10, no. Tam potřebuju 17. No jasně, že máš lak. Teďka zase budu v podobné situaci. Raz, dva, tři, tak já to musím vejtnout a nabídnout jim ty kostry. A on jde do těch vampírů. Ale dojel jsem tu.
to by mohlo být. Dobře. Level. Řekli jsme wisdom. No dobře, takže jsem tady, mám manu. Vyřekli jsme wisdom, což je asi v pohodě, protože tím pádem můžu pak si tady naučit animated. Tady je výborný artefakt. +2/+2. Ale problém je, že teďka nemám zlato. Nemám ani scouting. Takže já potřebuji nejdřív vydělat zlato. Což by byla ideální cesta tady, ale tam se teďka nedostanu, takže já musím někde tady vydělat zlato a tady... To bude těžké. To bude těžké teda. Ty vole, kdybych měl 4 vampíry víc. A to je jedno. Jsem tady neměl, ale než nakonec to vyšlo, nakonec jsem tam došel, což jako je hezké. Nakonec jsem tam došel. Dobrá, 5000, no, potřebuji 2000. No, to jsem měl takový kombat. Tam byly téměř nulové ztráty. Ach jo. No, nebudu to komentovat. Takže já ale nemůžu dát dimensku a zároveň. Belveter Armadillos. Kolik vydělávám? 3500. Tři a půl tisíce honem. Když teďka utratím 4000, 7,5 to půjde. A teďka... Co? Ne, já jsem si říkal, že vydělám aspoň nějaké gremlíny a místo toho zase ty vole hodno. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, já jsem asi stejně. No, 10 koster, 8 jsem jich. Tady ještě můžu zkusit teda tohle. Uvidíme, to by mohla být Pandora zase na kostry, protože to je level 6 exterák. Takhle. Dobře. Zombíci. Tak. Takže dvě Pandory, to je slušné. Jeden knowledge a artefakt na +2/+2, což jako je docela dobrý den. Problém je, že čas plyne neúprosně. A já teprve teďka budu kupovat magie. Pak bych měl jít tady pro vampíry a pro animate dead. Takže na to potřebuji advanced zemi nejdřív, takže já spíš pojedu tady rovně a zkusím to tady někam hopsnout. Jsou dwarven trežurky na krystaly, na zlato, na zkušenosti, na kostry. To je prostě nejlepší zdroj všeho pro mě. Dwarven trežurka. Tak. Tady můžu rovnou nechat, to nemá smysl teďka pro mě. O, i když zrovna na ty gogy, ale jo, je zabiju. Dobrá, kolik, to je v klidu. Tady můžu upgradenout vampíry, hele. Ale to bych musel mít zlato. Ty vole, voda ne. Tady jsou. Ne, proč to nejde dát? To je pitlí. 5 až 9. 5 až 9, 5 až 9. Budou powerličové, ne? Ne, nebudou. Budou vrajti jenom, ale zkusíme je zabít. Uf. Takhle.
chci udělat tak, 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 že musím si za každou cenu chránit ty vampíry. Tak, dobře. Dobře, takže 40 kastadela, 35 vrajtů mám. Counter Strike. Bude jenom na kostry, což je ale ideální. Dobře. Teďka tady teda mám Amplifier. To je špatný, to je špatné, protože já potřebuji dát 20 a 12, 25, to mi chybí jedna mana. Bože. To je nejslabší. Ne, zrovna teď jsem fakt potřeboval silnou. Teď jsem fakt potřeboval strašně silnou vandru. Advanced, výborně. A tak postavím, nemůžu amplifier postavit, nemůžu. Tady dáme teda tržnice. No nic, čistě jenom na kostry. Čistě na kostry. Je slušné. Tak. Dobře. Hele. Ale ne, já si to jdu koupit. Já mám teda expert, takže můžu vzít tohle a jít si to koupit. Tak. Takže mám nakoupeno. Teďka potřebuju jet sem a nakoupit klidně i kostry. Co teďka bych potřeboval? Tvarven trežírku nějakou jsem říkal. No tak stejně jdeme do toho druhého. Potřebuji vyměnit. To jsem neměl dělat. Já teďka nebudu mít. Já jsem neměl tam nakupovat ty kostry. Protože teďka jsem měl suroviny, ale já jsem měl v plánu ty suroviny spíš vyměnit za za gemy, které mi budou chybět. A není čas, musím. A ne. Dobrý, teďka můžu dát ještě někam dimensku. Tady nebo spíš tam. Nebo tady to bude možná lepší. Tohle, tím pádem teďka už mám. Teďka už mám dost surovin na všechno. Tak, teďka můžu jet sem, kde můžu upgradenout. A hned je to lepší, takže 1, 2, 6 a mám teda vykoupené vampíry, akorát jich je 25. Což ale na nějaký nejslabší break by jako teoreticky i mohlo stačit. A zrovna na Geek Queen nejsou asi nejslabší break. Stejně potřebuju ten castle, takže já stejně musím do castlu. Přemýšlím, jestli můžu jet přes tu knihovnu, asi bych měl.
bych dal Dimensku. Ne, já tam pojedu přes Fly. Takhle. To jsem možná měl akceptovat. No, já jsem to měl akceptovat, ty vole, já jsem hlupák. Teďka mi to ještě zabere čas. Offense, ale ne, já musím dát dvě dimensky denně. To je tohle zombíci. Tak a tohle už nemusím akceptovat. A další dimensku, tak. Pádem tohle. A. Dobrá offense. A kde mám? Tady mám kostry. Takže sem, stejně bude sedmý den. A tady nemám Mage Guildu, musím ji postavit teďka kvůli tomu. Sakra. Blacksmith. Dobrá. Teďka teoreticky, když by byl dost mladý, tak bych mohl i na utopii s tím oživením. Mám štít Stone Skin. Ale to není dost many tohle. A radši půjdu na break. Na break a teďka přemýšlím, který. Možná by bylo nejlepší jet z McMetinu. Ale to musím doufat, že tam bude nějaký break, který zvládnu teda. Jo, jsou tam Chaos Hitry. Jo, takže to je vlastně jedno. To je dobré, že si tam můžu nechat tu jednu. A tady teďka zabijete jenom tyhle, že já jim nevracím úder, takže nikdy nedorazím tu jednu hydru. A vlastně budu vždycky bojovat jenom tady s tou spodní a tím pádem nemusím používat ani shield. Jo. To i když dostala morálku, tak stejně to bude. A timer bude relativně v pohodě. A scouting, výborně. Tak. Tohle by byla nádhera, ale to je 20, to je moc archdevilů. Tady potřebuju stáje postavit. A nejdřív doplnit manu, takže stejně musí mít. Do nějakého hradu, kde už to je market. No dobrý, no, tak 1-3-1 break. Jsem pořád rychlejší. Nachystané stáje teďka. Já mám dva doly na dřevo, proto je tolik dřeva, takže mám i vlastně ty tržnice, že jo? 3, 4. No, jenom v castlu mi chybí. Ty jo, ale to je moc archdevilů. Jako já bych to možná zabil, kdybych tam vypotřeboval, kdybych dal štít, stone skin a pak oživoval, tak bych to možná i dal. Ale vypotřeboval bych všechnu manu a timer, takže to se teďka asi neoplatí. Bych potřeboval něco na manu, abych mohl jít pak oživovat. Já dám dohromady 500 koster, což ale znamená, že bych možná mohl jít rovnou na utopii. Že tam zase vypotřebuji spoustu many, takže já nevím, jestli pak dojedu
Já dojedu do Hradu, ale jo, jo, to půjde. Já když budu mít 500 koster a stáje, tak tam dojedu. To je vlastně v pohodě. Ale ztratím jeden den, jenže stejně se musím mít. Mám šanci na nějakou manu nebo na něco, takže to musím udělat. Ztratím jeden den. Takže on může získat mid, ale já ho pak vyhodím z toho midu. To není možné, aby on udržel mid. To není možné. Takže jo, uděláme to takhle. Tak. Třiu skeleton transformer. A uděláme tohle, tohle. No, 600 koster, třetí týden. A, ale já nemám to. To nevadí, vyměníme prostě. Kolik? Prostě musím vyměnit, nedá se nic dělat. Tak. No, to bude dobrý. Kdy nám štítá. Jo, a teďka je můžu rovnou oživit. A mám to jenom s jedním oživením, no tak to je bomba. No, nějaké sandály tam jsou. Kde je hrad? Ten je až tady, trošku na boku, když pojedu. Sem. Spell power. A bych potřeboval vidět, co tam je. Tam je další break. Takhle můžu jet. Takhle. Tak. Ty vole, vyšlo to. Ale musím tady postavit Mage Guildu, ale to nevadí. Že jediné, co mi chybí, je jeden kámen. Tak a máme to. Ale mám teda nula surovin. No a v utopii padlo co? Titán Gladius, sandále, štít a dvakrát Seal of Sunset. No, no jako nic moc utopie, ale hlavní, že jsem jí dal. Hlavní, že jsem jí dal. A pak potřebuji koupit vodu. Pak potřebuji koupit vodu. Teďka bych mohl jít klidně další utopii třeba. Další utopii, ale já potřebuji spíš ten mit rychle zabrat a to bych měl jet možná tady přes ty arciďábly. Že to je strašná ztráta many a já mám jenom 140, já jsem si polepšil jenom o 20. To je nemilé, protože já nemám žádnou helmu. Takže pro mě je lepší jít přes utopii a tam potom, no, přemýšlím, jestli si mám nechat kostry vůbec. Že tady něco padne. Ty jo, ale to asi není dobrý. Já asi pojedu rovně. Ukaž se. Ale ty jsi ještě nebrejkal, takže já nemusím tak spěchat. Já nemusím tak moc spěchat. No, bohužel 24 koster musím nechat zahynout, ale helmice je tady, ta je dobrá. A co by měl vzít? Tady je utopie. Já tam jedu rovnou. Bohužel musíme oživit. Ale radši to vedu rovnou. Tady je hned knížka. Tak. No nic moc utopka, ale no, tam aspoň ta helmice, to je dobrý. Co tady? Tady bych potřeboval začít stavět. 3, 4, 5, ne, tady nemusím ještě, ale já musím bohužel začít stavět tady sila. Protože to je pro mě teďka cennější. Ne, ještě jsem to měl dělat takhle. Teďka bych ušetřil asi 5000.
Takže tři sila mi dají spoustu dřeva a kamení. Možná jsem mohl ještě, kdybych jednou užíval ještě těch 60 koster, ale už bych měl málo many, no ale stejně nemám dost, stejně budu muset doplnit, takže možná jsem měl oživit ještě těch 60 koster. Ale uvidíme, tady další utopka. Tady jsou vlastně ty Dead Man's Boot, to je taky dobrý. Ještě ten Amplifier jeden mi chybí. To taky zvyšuje o 2,5% aspoň nekro. Takže to musím udělat vlastně ještě Amplifier. Tady si když tak v tom si můžu kdykoliv doplnit, to není zase tak velká zajišťka, i když tady to je skoro stejná. To je skoro stejná zajišťka. No jako dá se to. 60 many. Budu mít problém se surovinama, no. Teďka dojedu na mid čtvrtý den, to je pozdě, to je 4, 5, 6, 7, to je o jeden den, mi nevíde double build na anděli, to je špatný. Tak udělám single build a prostě jenom spoustu koster. Takže jsem měl oživit, 65 koster jsem měl oživit. No nevadí. Na anděli teda nebudu zase tak hrotit. Když nebudu vůbec dávat prioritu na suroviny, ale čistě jenom najít ty kouzla a udělat 1000 koster, tak bych ho mohl jako pushnout, protože on čtvrtý týden pravděpodobně nebude mít titány. On udělá triple build na Gianty a bude rád, že je rád, a já bych mu mohl vzít main. Ale v momentě, kdy upgrade na titány, tak je konec, jo. Protože ani s 1000 kostrama nedobiju hrát, kde stojí 20 titánů za hradbama. To bych musel mít vyloženě dvojnásobné staty, nebo on by neměl kouzla, nebo něco takového. No, na to jsem pomalý. To jsem příliš pomalý. Jak to udělat? Cyclops Kings, ale to je na hodně oživení. Tady to bude tak, to je na hodně. A 35 vampírů, to bych musel oživat každé kolo. To ne. To nemůžu. Co takhle udělat? Dragon's Father. Mám 3 itemy. A... Ne, to bylo vlastně, to se mi spletly hry, protože jsem chtěl říct, že v biomu jsem měl ten meč, ale to se mi spletly hry, to bylo jinou hru. Od předchozí hru. Tady je ten meč. No, budu to mít v hlavě. Ale tady... Tady jsou taky Ghost Dragoni. Podíváme se, oni po breaku, dáme fly. A tak je... Ty vole, je tak moc. Ty jo, to budu muset hodně oživit. Ale jo, dobrý. No, akorát nemůžu dát dimensku. A když teďka nedám dimensku, tak je to stejně jedno. Protože stejně teďka co? Než se někde doplní mana, tak je to na ničem. Takže stejně musím jít sem. Tak, a tady můžu udělat co? 7, 6, takže 5. Že tady ještě stavit nemusím, eventuálně. Ale tady udělat amplifier. Tady stejně nemám, takže asi jako nic, no. Já jsem si říkal, že tam naskautuju a já jsem nedojel zpátky. Já jsem si říkal, že tam jenom naskautuju, abych viděl, jestli pojedu dolů nebo doprava. Tím pádem jsem nedoplnil manu. Chápete to? Jsem říkal jenom, že vyjedu tam a zpátky. No nic, ještě, že mám jako relativně blízko tu studánku, ale tohle je teda epic fail. To je epický fail. Plně blbost, no. Blbost.
Prostě jsem chtěl z toho vytěžit co nejvíc a dopadl jsem jako vždycky. Je to mnohem horší pozice než předtím, no. To je neuvěřitelné. Neuvěřitelné. Já nevím, no, tak prostě to já dělat, tak budu doplnit manu. A pak co? Se vrátím a uvidím, no, někam pojedu, můžu jako zkusit ty arcidiábly, ale obávám se, že těch je moc. Moc velký damage. No, tak 16 dobraná už se počítá. Nebo je radši na tu topku nějakou. Já nevím. Taková zbytečný fail. Lukáš se někde doma. Tak, takže dejme tomu zpátky. Tak, tady potřebuju mage guildu. Já nevím ani kam jet. Tak vemu si manu, co na plat. A tady extráček může být fajn. Titáni, to se mi úplně nelíbí. 2, 3, 4, 5. Tak. Tak a ještě můžu hodit někam. Dreadnought 20, ale nemám čím zabít. A už nemůžu hodit Jemensku další. Tak jo, takže zkusíme nějak zabít něčím. Ale fakt nemám čím zabít. Pozor, já vlastně nemám ani útočné kouzlo. Aha. Mě nedošlo vůbec. Jo, už vím, jak to dělám takhle. Takhle. Takhle dvojka. Nic, no. Takže co jsem vzal? Manu, extrák, kuiras, dobře. Kostry jsem ztratil. Proč jsem vlastně neoživil? Já nevím. 30 koster, no ale to je dobrý, 30 koster není tak hrozný, no akorát. No je to vlastně škoda, protože tento den jsem tím pánem získal 0 koster, že? To je vlastně škoda. Tak teďka potřebuju co? Monastery. Potřebuju stockpile zabít nějakou. Potřebuju zabít stockpile, protože potřebuju od každé suroviny. Tady tohle by bylo dobré. Dvě stockpily a zároveň. A nebo tady Deadman's Boot stockpile, ale ta utopie už je vybraná. Deadman's Boot stockpile, nebo tady jsou. Tady tohle, no tak tohle zkusím konečně. Teďka už mám dost many. 280 už je dost. Jo, tak to už uděláme takhle.
Přemýšlím, jestli když tam půjdu s 35 vampíry. Jestli nemám radši vzít ty kostry sebou. Já vezmu radši ty kostry sebou, protože to bych měl strašně malý damage output. Musel bych furt oživovat a zebral by mi to moc času. Takže do soli já musím jít. Tak. Solium. Takže nejdřív dáme štítek. Klidně budu oživovat. Zkusit vzít tady. Proč zase letíte do těch koster? Dobré, že tady je artefakt i do toho, no, Dragon's Father. Tady uděláme monasterku. Tady máme blacksmith. Takže tohle je jednička, tohle taky. Tohle je dvojka. Dobrý, takže mám husu, Lion Shield i Sword of Judgment. Do Dragon's Fathera mám ty holeně, no to taky není špatné úplně. Bych měl holeně, tohle. Tady ještě nějaký další item. Teďka je 7. den, takže potřebuju od všeho 10. Což znamená, buď zabít ty 2 stockpily tady, nebo aspoň tuhle. Nebo tady tyhle, ale já už pod ten zase budu mít elixír. To je zase škoda teďka. Bude tady. Protože to je elixír, tak je škoda mít. Škoda dělat Dragon's Fathera, když můžu být elixír. Ale těch surovin je málo, já potřebuji opravdu jít na nějaké stockpily. Ty jsi doma, to je jasné, že jsi doma, co jiného by si dělal. Tak. Dobrá, dáme dole k můru. Už to umím dělat rychle. Ty vole. Teďka tady.
se. Vyjdete tam do nich, sakra. Stejně bude oživování, dobře chápu. Těžký boj. Dáme air shield. Jo, tady jsem měl postavit ještě tohle. Tak bitky zvládám docela rychle. Až tohle bude na jedničce, dvojice bude takhle. Ještě taverna, dobře. No jo, takže co mám nakonec? Do Dragon's Fathera mám meč, boty, helmici. Do Dragon's Fathera mi chybí jenom ty dva prsteny a náhrdelník. Takže to jsou pořád tři itemy. Pořád docela dost. To je... To ještě by the way nemám kouzla pořád, že? Tady jsem teďka vybral stockpily nějaké, no... Takže teď bych měl zkusit utopie. Tady je jedna, tady je další. Ani ideální, to není ideální. Tak, co tady? Kontrola. Tady nejdřív stejně musím vlastně si nabít stáje. Tak. Teďka můžu jít zpátky. Můžu postavit tohle. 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 No jasný. Ono by to chtělo i víc těch vampírů, čistě kvůli timeru, že jo. Ještě mám 2 sekundy, přemýšlím, jestli jsem vůbec dal. Dvě dimensky, ale snad jo. Husa, sandále. Dva prsteny, no. Jako mám možností dost, mám možnost jít elixír. Mám... Spell power mám dobrý, tady můžu vzít Vampire's Crown, tady vezmu topi. Tady nic, tady budovy na prachy klidně. Kornokopia bych, tu bych potřeboval. 800 koster. Jako já jsem schopen dělat teďka 1000 koster a jít na něj, ale nemám kouzla, takže stejně potřebuju ještě něco dobít. A možná ta
Dragon's Father jako nekro, když potřebuji spíš oživovat, asi není úplně nejlepší. Tady je. Vlastně šampioni budou určitě chcípat, tyjo. Dobrý. To dáme ještě tady. 180. Ale jo, tak to dopadlo dobře. Ale kouzla máme a kornokopie tady. Paráda. Akorát jsem si nedal to, že... Ach jo. Dobrý. Artefakty, great portál. Já nedal jsem si tam tu kornokopii, no nevadí. Ale můžu teda něco poprodávat. Bych tam mohl koupit ty prsteny třeba. Mám kouzla, ale nemám orb. Nemám orb, mám kouzla i orb. To je dobrý, to už je docela dobrá příležitost pro útok. To je dobrá příležitost pro útok. Škoda, že nemám nějaké lepší staty trošku, protože přece jenom knihovny jsem snad ani nepotkal. To je mrzuté, jestli jsem nepotkal žádnou knihovnu. Site Conflux. Kterým směrem jedno? Můžu jít buď přes složit elixír. Tak, tady nakoupíme. Pozor, já nemám moc zlata. Berserk imunita nic, takže jedeme zlato. Takhle. A z toho není teda. Tak. Teďka teda. Jo, na jedničku musím dát tohle. Až kde si někde úplně jinde, není moc času. Takže teďka to ještě nebudu hrotit. Není moc času, já musím nějak jenom zužitkovat teďka ten čas, protože nakoupil jsem itemy, to jsem dobře udělal. Koupil jsem itemy, ale potřebuji ještě proměnit všechno na kostry, že jo?
No, dobře, šampioni. Tisíc to. Tady jsem si nechal, jo, pixísky tyhle. Jako... Ještě kniha vody, kdyby byla. Kniha vody, kdyby byla. Nebo Ice Bolt, ale ten já nemám. Stačil by Ice Bolt a Orb při nejhorším. Tady nemám suroviny na to. Že teďka už bude mít titány, teďka už je nesmysl pušovat. Teďka je spíš lepší teda udělat další kostry a spíš to pušnout na konci týdne. Asi. Ale už to je blbý, to už bude mít 20 titánů minimálně, což nevím už jak porazím. To už neporazím prakticky vůbec. Leda, že bych našel nějaké pandory, ale zase já klasicky nemám nikdy level 7 pandory, takže to je, už je blbý. Tady to. Musím udělat prostě rychle pak tady vykoupit a skončit v tomhle hradě. Musím to udělat rychle. Se tam pohybuje někde nalevo. To je v pohodě. Kontrola. By náhodou, dobrý, někde jinde. No, taky to je docela drsný. Takhle. Nechci, aby zabíjeli ty koně. No a potřebuji ještě, abyste přežili vlastně. Nic tyhle, nic. 20 giantů možná tohle. Nevypadá špatně. Se šampioni. Ale mám teďka na... to. Tak, nechám tady šampiony a teď půjdu teda sem. Tady dáme kornokopy, takhle. Tak, blacksmith. Tady training grounds. Dobrý. Šampioni, tyjo, 3 pandory na šampiony a žádná na anděli a žádná knihovna. Zase klasická hra moje. Tak pak musím postavit anděli. No ale aspoň, že už teďka budu vydělávat, protože jsem nikolikrát nepřepl na tu kornokopii, nikolikrát. No, myslím si, že Dragon's Father je taky pase, protože prsteny nemám. A proti titánům to asi není nejlepší. Topky, tyhle dvě vybrané, no. Spíš radši ten elixír asi, když už jsme u toho. Tady jsou jednotky, no ještě bych potřeboval vybrat ty dvě nekra. Jít sem, tady to všechno proměnit. Bo tady to taky to proměnit z toho. Kontrola, dobrý. Tak. Vybrat nekra. Vybrat i tady tohle. Tak.
Tohle. Teďka tady tohle všechno proměnit. Mám 3 sekundy, ty jo. Zabili archanděla, že jo. Ty vole. To je v prdeli, zabili mi archanděla, jsem to podcenil. To jsem podcenil, no. Jako můžu si teďka složit elixír, ta utopka bude asi vybraná, předpokládám. A prostě nemám ani level 7 Pandory. To je úplně nesmysl, to je prostě moje klasická hra. Proti mě někdo hraje a má třeba 4 a já mám 0 už několikrát. Ale nechci si jako stěžovat, protože si zase stěžuju, že jo, ale jako mě to rozčiluje, že jo. Protože mám celou dobu mid control, ale nemůžu to pořádně zužitkovat. Nenašel jsem ani jednu knihovnu, ani jednu level 7 Pandoru, tak to je prostě těžká hra pak. To je těžká hra, no. Ale mám, hele, mám tu knihu vody, to je pozitivní. To je aspoň jediné pozitivum. Takže na jedničce vlastně potřebuji tohle a tohle a tohle. To je jednička a pak tady bude trojka, jednička, tak. Na jedničce můžu teda dát vlastně ještě takhle a takhle, jednička a to je trojka, jednička. Tak, co ten hrad nemá. To je vybraná, jak jsem říkal. A když tam. Nastlo. No, tady tady jsem chtěl postavit, no to je jedno. Takže na trojku mám setup jakoby do boje proti živému soupeři, na jedničce mám setup spíš na dělání koster, na dvojce eko. No, jako staty jsou slušné, ale ne úplně dokonalé. Myslím, že já jsem dal jenom jednu dimensku, to předchozí kolo, to je byla velká chyba, jak mi došel ten čas, jsem měl dát ještě druhou dimensku a tím pádem bych teďka už byl mnohem dál. A nezasloužím si vyhrát, ale to nevadí, bude to třeba zajímavá bitva. Hele, on jde na mě. Chce útočit jako první. Zajímavé. Jsem nečekal. No, on má 24 titánů. Mám teda větší spell power o dost, takže on musí začít podle mě protection from air. Ale má lepší bojové staty, to je prostě. To je silnější a má 63 na Queen, to je taky dobrý, on měl Nagi i Titány, takže to je zajímavé. A má Dragon's Father asi? Ne, nemá. Tak ale já mám Chainsorbem, kamaráde, to si myslím, že jsem na tom dobře. Že co jiného udělat, než dát chain. Tak když mám prostě chain s orbem za 3 litry, tak to musím dát, že jo? Přece musím toho využít. Se divím, že nedal protection. Teda nechápu. To teda nechápu. Jako já vím, že on bude sacrificovat určitě ty
gremlíny, takže teďka další prostě nějakou sadu něčeho musím dát. On to udělal hned. Genies. Ale to se mu teda nevyplatilo, protože já jsem mu zabil 7 těch titánů plus další jednotky. Když to on zkřísil 4. Že by neměl knihu? To by bylo zvláštní, kdyby neměl knihu. Hele, to je docela slušný. 55. To má 2 damage, 35. To má 2 damage na jednoho. Takže když další kolo dám chain, on má asi golden bow, že to je asi blbost předpokládat, že nemá golden bow. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. To nebude dobrá výměna. Fú. 2000, no. Jo, on chce, aby ten chain zase tam se bouncnul o ty. Ty, já dávám úplně minimální damage. No, můžu zkřísit jedno. To je blbost, no. Spíš potřebuju, a když dám chain znova, tak on vzkřísí všechny titány. A když tam portnu kostry, tak on dá 2000, ale do koster. Jenže pro mě je lepší dávat chain, dokud můžu dávat chain, asi tak. A když projedu chain ze spoda, to je zajímavý. Pro mě lepší dát raz, dva, tři. Raz, dva, tři, čtyři. Nevím, no. Jako jestli nemá protection from air, tak bych to přece měl vyhrát. A to je blbost prostě. Ale proč to nedal první kolo? To nechápu. To je nějaký trik? Nebo proč to nedal první kolo, když viděl, že mám 47 spell power? A zase to nedal. A já mu můžu zase teďka zabít 8, ale on by dal sacrifice. A to sacrifice nepravděpodobně všechny. A nebo? 1, 2, 3, 4, 5. Sacrifice ne všechny. Protože z 240 gremlinů udělá všechny titány, to je jasný. Aha. Vidíme, jestli sharpshooter asi snad nemá, ne? To bude muset útočit na blízku. Leda, že by tady dal meteority takhle. Ne, má fire. Teď by se Naga vrátila. Naga zabije ty archanděly. A ten zabije ty druhé, ale já musím zablokovat Nagu tím pádem. Teď se tam Naga nemůže vrátit. A on půjde pravděpodobně do koster, anebo šmikne ty vampíry, no, těžko říct. Ty kostry můžou utéct. To je pravda. Ty
kostry můžou utéct. Když ty nagy dostanou tady na tuhle část bojiště, tak ty kostry můžu portnout. Jo. Začínám zase. Zabiju 8 titánů. A nebo 21 nak. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4. A nebo tam portnu kostry. Ale ne, pro mě nejlepší je pořád útočit takhle, ale já bych měl tím pádem spíš zachránit ty anděly. Ale v momentě, kdy je zachráním, on bude střílet. V momentě, kdy vejtnu, tak on... Jako já bych měl ty anděly spíš zachránit, ne? Ale on zase bude střílet. Mají 10 životů, to je dost. Ale oni nebudou, oni budou dávat úplně malinký damage. Oni nedají možná ani litr, což jsou 3. Tři titáni, pro mě je prostě lepší dát mu chain rovnou. Tím si zabiju ty anděly. Když to vejtnu, on je zabije kouzlem. A bude stejně střílet, ale tím pádem a já přijdu ospít iniciativu asi. Že pro mě je lepší zachránit si ty anděly. Zachránit je. A 50 fire dá damage kolik? 41, 46, 50, 5x5, 250, takže oni nezabijou ani anděla. No a můžeš střílet. To je pravda, můžeš střílet za 2 litry, že? A to ještě musím dát pozor na to, že když chainnu titány, tak on ještě může sacrificovat ty nagy. To bude ještě těžký boj. Jako kdyby měl protection pro From Air, tak vyhrál úplně snadno, ale on asi nemá. To je zajímavé. Oh, tak teď to asi vyhrál, no. 1, 2, 3. Ale v podstatě, ať on pojede kamkoliv. Teďka si může oživit. Měl zabít toho anděla, aby měl spít iniciativu, že jo? Tomu nemůžu zabránit. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. No zabije, tím pádem bude mít spít iniciativu a bude moct začínat. On to vyhraje i tak, ty vole, protože prostě dostal morálku, zabil moc koster a z těch nak si může pořád sacrificenout ještě další titány. Tak konec. Titáni dali strašně moc damage. 1300, morálka. Ne, dají 3000. Ty krás. To mám ještě jedině štěstí, že ty nagy držím od těla. Ale v momentě, kdy hodím ještě jeden chain, tak on je sacrificený a je to znova dám. Já musím spíš další chain dát do těch nag. Když to bylo Magic Arrow dal do nich? To jsem nepochopil. Já potřebuji je zabít. Že i tak jich tam bude pořád 30.
to nejhorší. Tak jich bude pořád 30. A když dám prayer, budou mít rychlost 4 a 4 je 8. Takže já, když dám prayer a použiju anděla na vrácení úderu, tak můžu seknout donak. Ale k čemu mi to je, když je seknu za litr? A něco. Možná 1500. Zabiju jich 10 nak. To je úplně k ničemu. Když je portnu ty kostry, to je taky blbost. No já musím chainovat a teďka, aby se odrazil ten chain aspoň k němu, pojedu sem. Nic no. Musím to udělat takhle, protože on by pak mohl zabít ty šampiony. Je konec, no. Ty vole, teď má plus 1. Ty jo, to je neuvěřitelné. Prostě kdybych našel aspoň nějakou knihovnu, já jsem nenašel ani jednu. Prostě. To prostě nechápu. On i bez protection from air to prostě vyhrál. Jo, on si nedal air to, takže měl Golden Bow Archery. Tak to stejně si zasloužil vyhrát, že jo, pokud. Jako tak já tam nevidím ty knihovny, tam prostě nejsou, no. Ztratil všechny suroviny, on neměl moc surovin. Tisíc. Ještě musel někam jít vydělat suroviny. To nechápu, tohleto. Já nevím, co jsem měl dělat jinak. Kdyby dělal jako první tohle, tak neudělám vůbec nic, že?
Stačí z dobra na 31 útok expert archery. Prostě neuděláš nic, no. Anti-magic. To nedělá prostě žádný damage. Nevím. Jsem měl i víc many, ale stejně to je ničemu. Neměl vodu. Prostě nedávám vůbec žádný damage. To je bez šance, no. 1500 koster je málo na ty titány. Titány s nagama. Málo andělů a nic k tomu, to je pak těžko hraje. Tak asi byl problém i v tom timeru, protože on upgradil ty nagy až poslední den, takže v podstatě tady jsem mohl být o den dřív, kdyby mi nedošel čas. Nevím, jestli by to něco zvrátilo. Těch andělů bych moc neměl, no. Když mám dva exteráky double build a on má tři exteráky a triple build, tak stejně každý týden vlastně ještě v jeho prospěch. Prostě nejde. A prostě nejde nic, no.
Dobrá, děkuji všem, že jste se dívali a uvidíme se zase někdy příště.